přivítáno jste v jeskyni při výběru, při podzimním výběru mladých řepců, takzvaný Kerung. V úvodu bych vás rád představil rovněž majitel Kerungčiny Zdeněk Miller, kandidát věrný dědice. Řebec má následující míry 177 kohoutková výška pásková, 167 kohoutková výška hůlková, 190 obvod hrudi a 20,5 je obvod koleně. Řebec je plemene CS. Co se týče tedy pan Nehony a do předhlediště vstupuje přímý zástupce plemene Kritika VPN, Řebec Farnes. Lovatkovojer a majitelem Řepčí Najhov. Řepce předvádí zemský řepčinec Vísek. Co se týče tedy úvodu tohoto řepce, tak Řebec Varan, rovněž tedy příslušník plemene Kritika VPN, KVPN. Královský holandský teplokrev. Thank you.
reprezentuje Třebec s katalogovým číslem 4, Třebec Nesli. Tento bělouš se narodil 7.4.2010, je zástupcem plemene ČT, chovu paní doktorky Zuzany Procházkové z Ústí nad Labem, rovněž je v majetku paní doktorky Zuzany Procházkové z chovu státního statku Uděšov, pokřep 13, šáňa mimo místo 4, což byl bílý syn řece 2744, šáňa 15, kterého jsme znali rovněž pod jménem Sahit a do Třebeckovou státní statku zákupy. Panu většinu svého života působil ve Českém kraji a poté na sklonku své kariéry maminka. A po rychlé přípravě nám vstoupil do haly Třebec Quinter z Kasiny. Třebec, který reprezentuje vyhlasnou bolštinskou plemenou knihu, narozen 7.4.2010. Třebec má následující míry 179 je kohoutková výška Páskova, 168 kohoutková výška Hůlkova, 194 odbor Krutí a 22 cm pod holeně. Kasiny 1 jsme dosáhl sám ve sportu dostavního potomci. Je otcem špičkových koní, jako příkladu mistra světa Kumano, nebo mistra světa v Ruskve, přece Romec Berlín. Kasiny 1 je zástupce linie mimořádným charakterem a důvodní přednání svazů. Kapitol náleží tedy k linii založené elektronikem Zodičsa.
No a máme tady ještě Taňu. Předvadišti je to hřebec plemene CS, narozen 6.4.2010. Chovu majetku pana Petra Kráčka zprovodoval. Tento hnědák má následující míry. Jsme pouze jednu přepouštěcí sezonu na stanici Hřebaců. Měsících byl to Holštický. Mohu říci, že koně po Hřebci Kartágo nebo opačně, když vidíme nějakého špičkového sportovního koně, tak velmi často je v úvodu Hřebec Kartágo jak na pozici mateřské, tak na pozici otce nebo děda. Maminka tohoto hřebce to zná Darta, bylo to velmi šťastné, šťastný počin pro český kon, nebo potomci hřebce Lambose byli nějaká neúspěšní ve sportu a možnosti, že nebo se s tím svého syna hřebce Lorda Lambose se etabloval prakticky u všech sportovních kolejů sportovních koní. Super úspěšný jsou by už jedníci, které vládou strany a poradnice, jsou zástupci, které měl nejvíkle, takže... Jelou narozen 4.4.2010. Dřevec má následující míry 172 koutková výška pásková, 163 koutková výška hůlková, 191 obchod hrudi a 21 cm obchod holeně. Dřevec je majetku kupního reprodukčního centra společnosti učení omezení v Mítice. Dřevec je plemene holštínského. Jiného německého držitele dřeců, ale dřevec Kandjo, byl jediný plemený dřevec, který zůstal v majetku paní Magdaleny Helové a v letošním roce byl zapůjčen pro stanici Považ Krmele. Takový vlastní chovatel jako Polši Krmele si pronajal od paní Helové starého pána, který je jménem Kalido 1. Kalido 1, Ráchel, potřebujeme Kristo, který je vlastního bílého. Narozen 11.4.2010, plemene Královský volací krvokrvný, takže KVTN. Malý hnědák do koleně. Dřevec Fresbeles je po dřevci Quality Time. Velmi dobrý holštinský původ, je otec Kvantum. Myslím, že je možnost mohli vidět jednoho sněhůka v řece Kvantum, nebo Šprintérova sila je rovněž po řece Kvantum. Kvantum, dřevec majetku
majetku, prepadu, svazu, chovatelů, kombinace, má přidělený medál Karadox. Karadox reprezentuje plemenou knihu Oldenburg International nebo Oldenburg Světových knihy a je narozen 14.5.2010. Kill of Skokovičkovi byla ustanovena zejména z iniciativy Pola Šikovelého Internacionál a je zaměřena na produkci skokovců a za tímto účelem používá v rámci svého předkutelského programu přece různé provenience a i tento hřebec je kombinace několika plemených knih. Hřebec je to karambol, kouštíc, asi kasin jedna a nejlepší syn přece má nějaká jedna a v nedávné době nejvíce je nejvíce pokázané.